Řemeslo se musí dělat poctivě a vlastníma rukama. Dneska to chce mít každý rychle a jednoduše. My v Globusu si to ale usnadňovat nechceme. Všechno děláme podle tradičních postupů. A to, co prodáváme, máme pod kontrolou od začátku do konce. V řeznictví, restauraci i pekárně. A to na každém hypermarketu. Jen tak můžeme být pyšní na svoji práci. Jinak by nám to nedávalo smysl. Jsme poctivá výroba Globus. My neděláme kompromisy.